Miro, jak se zrodil tvůj návrat do Chomutova? No, jak se zrodil vlastně teď po sezóně v Kadani, jsem přemýšlel, co dál a co bych si představoval dál, protože přeci jenom ten věk už nejsem nejmladší a už to běží dál ty roky a chtěl bych se posunout někam dál a případně zkusit něco jiného, takže v tomhle tom smyslu jsem chtěl se zapojit do práce s mládeží a u toho samozřejmě ještě aktivně hrát, ale víceméně učit se i nové věci, co se týče toho trénování. Takže takhle asi. To znamená, ta nabídka zapojit se do tréninkového procesu u mládeže byla jedním z klíčových faktorů, proč jsi tady zpátky u Pirátů? No, neřekl bych klíčovým, ale určitě to byla důležitá věc, protože, jak říkám, no, chtěl bych to zkusit, jestli to bude bavit mě, jestli mi to půjde, jestli těm klukům budu mít co dát a chtěl bych jim pomoct. Sice jsem nechytal nikdy v NHL nebo v nároďáku, ale přeci jenom pár těch trenérů golmanů jsem zažil a tak mám trošku představu, co by mohlo fungovat a co by jim mohlo pomoct. Jak velká nostalgie na tebe dýchla, když jsi přišel zpátky sem na nový zimák? No, dost, no. Je to jako, samozřejmě párkrát jsem tady byl za tu dobu, co tady nehraju, ale mockrát to nebylo a samozřejmě těch let jsem tam tady byl docela dost a samozřejmě i byly nějaký úspěchy celkem se nám dařilo, že jo, tak i když samozřejmě beru první ligu, no, ale tak ty vzpomínky samozřejmě byly, ať to bylo i nejenom nový zimák, že jo, ale starý zimák a celkově Chomutov, tak si člověk tak nějak promítnul takový ty klíčový okamžiky těch různých sezon, jako jestli to byly úspěchy, neúspěchy a samozřejmě možná už teď mám trošku husíků z toho, takže samozřejmě taková nějaká nostalgie a ty vzpomínky, jako je to samozřejmě příjemný a doufám, že ještě nějaký pěkný okamžiky tady zažijem. Těší se, až vyjedeš znova na led tady na zimáku? Samozřejmě, že se těším, no, tak já nevím, no, tak jako je to samozřejmě takový návrat, takže jako člověk tady jsem rád, že tady znám, že jo, ty lidi, kteří tady se kolem toho pohybují, znám to prostředí, takže se těším samozřejmě, až se vyjede na let, až se uvidíme s klukama z Ačka, až třeba půjdu poprvé na trénink s dětma, tak samozřejmě to bude něco novýho, ale těším se na to.